Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? Nikdy v životě. Tam nejdu. Co nakonec rozhodlo, že jste šla? No, nakonec jsem si to ještě důkladně přečetla, ten mail. A říkám si, no, tak když mě tak hezky požádal, nebo že prý si mě vyžádal pan Kraus, že by byl rád, kdybych přišla, že by byl rád, kdybych přijala tohle pozvání, tak jsem si střihla sama sobě hip-hop-hop. Zvítězilo, že mám přijít, že jsem přišla. A máte představu, na co by se ptal Jan Kraus? Já si myslím, že jsem teďka během mistrovství měla tolik rozhovorů, že to je pořád do kolečka dokola, tak jestli bude o něco originálnější, tak u mě na žebříčku hodnot trošku poskočí. Kdybyste si role vyměnili, tak je něco, na co vy byste se zeptala Jana Krause? Určitě. Neprozradíte? Ne. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Podivu jsem překvapená, už možná jsem si trošku zvykla, trému mám, nebudu lhát, ale není to tak hrozné jako třeba před 10 lety. Tady byste mě nedostali před 10 lety. Tak já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří. Děkuji za odpovědi.